Dámy a pánové, dobrý den. Já vás vítám u testu nové Octavie. A musím říct, že tento test bude pravděpodobně první, minimálně v České republice, ale řekl bych dokonce i na světě. Na kanále Akcelerace videoblogy se dneska o tomto autě dozvíme maximální množství informací. A vy si možná říkáte, proč u testu nové Octavie mám v ruce tuto kostku. No je to proto, že já nevím, jestli mi padne 4 nebo 5. A jestli mám o nové Octavii mluvit jako o autě 5. generace, anebo 4. generace. Protože v roce 1960 vyjela první Octavia a zaznamenala obrovský úspěch v Československu a nejenom v Československu. Potom přišel rok 1996 a vznikla úplně první ta novodobá Octavia. No a vidíte, od uvedení první Octavie uplynulo 24 let a my tady stojíme před úplně novým modelem roku 2020. Já bych strašně rád si jednou splnil můj soukromý sen a nějakým časostrojem jsem dostal člověka z roku třeba 70-72, aby se podíval na to, co Škoda dokázala a jaká auta dneska vyrábí. Pojďme se tedy nyní podívat na nabídku pohonu, motorů, podvozků, vše, co vlastně bude Octavia nabízet svým zákazníkům. No a my se za chvilku podíváme na pohony, podvozky, převodovky a podobně, ale ještě mi dovolte, prosím, poděkovat společnosti Přerost a Schwarz Auto, která nám půjčila tuto Octavii opravdu na krátkou dobu, abychom si ji mohli vyzkoušet, abychom ji mohli otestovat. Těm pohonům, podvozkům a převodovkám máte a budete mít k dispozici celkem 11 pohonů různých výkonových variant, budete mít 3 možnosti převodovky, budete mít podvozky, které vám nabídne Škoda ve 4 variantách a potom ještě můžete mít 2 druhy pohonů. Tak pojďme na to. V základních benzínech bude 1.0 TSI, 1.5 TSI Evoque. Potom je tam 2-litrový benzín, ten ještě není homologovaný, ale brzy ho Škoda nabídne. Výkonově potom bude vrchol v modelu RS, který nabídne podle odhadu až 190 kW. A potom zde máme naftové motory. Ty budou pouze 2litrové a začíná se na 85 kW, pokračujeme 2.0 TDI Evo ze 110 kW. Vrcholem opět bude v modelu RS 147 kW diesel. Pak tady máme hybridní systémy. Škoda v této nové generaci Octavie nabídne 2 hybridní systémy, respektive 2 motorizace. Jedna bude mít 150 kW, ta bude spojovat akumulátor o kapacitě 13 kWh spojený s elektromotorem a z 1.4 TSI. A druhá výkonová kategorie bude mít 180 kW v modelu RS. Co se týče převodovek, budete mít k dispozici 3 převodovky. Možná si teďka říkáte, jaké 3 převodovky. Automat, manuál. 6stupňový manuál doplní ještě 7stupňové DSG a 6stupňové DSG pro hybridní soustavy. Octavia v té nové generaci nabídne 4 druhy podvozků. K tomu základnímu, který máte k dispozici, bude ještě podvozek o 15 mm snížení, když si objednáte sportovní podvozek, a případně podvozek o 15 mm zase zvýšený, v případě si objednáte paket pro špatné cesty. Kdybyste si vybrali z nabídky Škody ještě adaptivní tlumiče, tak se připravte na to, že podvozek bude mít o 10 mm nižší světlou výšku, což ovšem neplatí pro jednu jedinou variantu, a sice plug-in hybridní systém. Pohony budou k dispozici 2, poháněná budou buď přední kola, anebo budete mít možnost si objednat také 4x4 realizované přes mezinápravovou spojku Haldex. A ještě se v rychlosti zmíním o nabídce kol. Ta budou od 16 do 19 palců, ale momentální nabídka počítá, že 16 až 18 palci. Brzdy kotoučové na všech 4 kolech, ventilované vepředu. A to by asi bylo všechno k takovému základnímu balíčku informací o podvozku samotném. A nyní se podíváme dopředu na motorizaci, která je v tomto konkrétním kuse pod kapotou. A my pokračujeme tedy pohledem pod kapotu. 1.5 TSI Evo 110 kW, 150 koní a 250 Nm kroutícího momentu. Kdybyste chtěli vědět ještě spotřebu paliva u těchto motorů, tak je to 5,2 až 5,6 v závislosti na použité převodovce. A kdybyste ještě měli zájem o parametr zrychlení 8,4 sekundy na 100 km rychlost. Tento motor je spojen s 6stupňovou převodovkou. A já to říkám záměrně, protože motory 1.5 TSI, které budou spojeny s manuální převodovkou, nemají a nebudou mít pravděpodobně ani mild hybrid technologii. Ta je vyhrazená pouze motorům, které jsou spřaženy se 7stupňovým DSG.
No a co se k tomu motoru ještě váže? No samozřejmě kromě těch klasických věcí, jako je filtr pevných částic, jsou tady ještě další věci, které snižují spotřebu paliva a emise. Spotřebu paliva hlavně snižuje systém aktivního vypínání válců. To znamená, že tento motor může jet ze 4válcového modu na 2válcový. Pojďme se nyní podívat, jak svítí Octavia v noci. Podíváme se na část okresky, kde jsme jezdili se Superbem a Passatem, abychom si to srovnali. A potom na zpáteční cestě se podíváme také dovnitř na ambientní posvětlení tohoto auta. Tak, první naše jízda, první naše zkušenost s Octavií. A jak vidíte, tak tato Octavia je vybavena Matrix světly. Teď se rozsvítila, jak vždycky říkám, opona těch světel, tyhle diody. A my právě Octavii budeme zkoušet na úplně stejném místě, jako jsme zkoušeli Superba a Passata, nebo Superb a Passat. A já bych chtěl vyzkoušet anebo porovnat právě ta světla mezi sebou. Máme tu výhodu, že opět jsme na naprosto stejném nastavení kamery. Pokud by vás to zajímalo, tak 1,25 na sekundy, clona f4.0 a ISO máme nastaveno na 6400. Co je zajímavé, chybí mi tam jako ta dynamika v těch světlech, že nevidím vlastně ten levý okraj. Nebo pravý případně, když se jde doprava zase. Je to hodně statické, ta světla. A vy se můžete podívat, jak to auto dokáže svítit v rámci dálkových světel. To přisvěcování do zatáček se děje, ale děje se pouze v rychlostech asi pod 30 km za hodinu. A to pomocí mlhových světel, která vlastně mají takovou sdruženou funkci právě. Tak, máme tady možnost, bohužel ten řidič jede docela rychle, takže ale jako Octavia reaguje. Dobře, takže máme tady nějaké takové celkové shrnutí těch světel, jak jsem to navnímal. Jelikož tady je ještě se mnou kolega Jirka, tak on vlastně jako tvrdí, což asi má pravdu, že kužel v tom Superbu je širší, má prostě více svítí to auto a má tu intenzitu větší teda. A co je důležité, Matrix tady jako fungovaly, zdálo se, že dobře doposud, ale teďka tady nastal takový případ docela nepříjemný, kdy Matrix jakoby vystínovali autobus proti nám a potom tam ta světla pustila takový jako záblesk do toho autobusu, samozřejmě řidič autobusu správně nás problikl světelnou houkačkou. A jako obecně řečeno, světla, ať už v Superbu, který měl taky určité nedostatky, ať už tady v Octavii, která má taky pravděpodobně nedostatky, v té obecné rovině to prostě nedostatky nesmí mít. Ta světla musí být tak vyvinutá, tak zkonstruovaná, aby neosvětlovala ostatní řidiče, protože to může být hodně nebezpečné. Takže si myslím, že je tam prostor pro velké zlepšení. I když je fakt, že souběžně jedoucí provoz vystínovala Matrix světla v Octavii docela dobře. Takže teda shrnutí těch světel jako takových, za příplatek můžete mít tato Matrix světla, klasická světla, která najdete ve všech Octaviích, včetně těch nejnižších výbav, jsou ovšem také ledková, s jedinou výjimkou, a to jsou vlastně ukazatele změny směru, to znamená blinkry. Tam vlastně u těch běžných světel máte ty blinkry žárovkové, u Matrix světel máte blinkry LED diodové. No a když už mluvíme o té světelné technice, kterou Octavia používá, pojďme se teďka, zatímco jedeme tady a děláme si nějaká kolečka právě kolem točné, tak pojďme si jednotlivá světla představit. Nejdříve to, jak vás přivítá zezadu světelným podpisem, když přicházíte k autu a když zamykáte, odcházíte. Následně vám teďka můžeme předvést, jak svítí přední světla v tom režimu, kdy jsou osvětlené pouze ty ledkové proužky, to znamená denní svícení. Potom klasická potkávací světla a
řekněme, dálková světla, případně světelná houkačka. Na dalším záběru vidíte, jak svítí mlhová světla, znamená sdružená světla, mlhová plus odbočovací. A ještě vás odměníme zadními světly. Tak to svítí zadní světla při klasickém režimu. A tady máte ještě brzdy. Případně se můžeme podívat ještě na světlo zpátečky. A poslední taková věc, kterou jsem vám chtěl ukázat v rámci osvětlení toho vnějšího, řekněme, je, když otevřete dveře, není tam žádná ledka nebo žárovka minimálně, je tam jenom pasivní odrazka, ale máte tam ještě takový krásný světelný podpis Škoda. Tak v další části našeho rozsáhlého testu Octavie si předvedeme ambientní podsvětlení. Vlastně premiéra v Octavii vůbec. Je tady linkové osvětlení, které můžete měnit, a je tady ještě osvětlení prostoru nohou a prostoru na dalších částech ve výplních dveří. No já bych vám jenom chtěl ukázat zhruba, jak se mění to ambientní osvětlení tady přes tento displej. Buď máte individuální možnost nastavit si ty barvy podle sebe, takže tady třeba máte zelenou, až, já nevím, do nějaké fialové nebo purpurové barvy. Ale co je na tom strašně zajímavé, teda co mě hodně zaujalo, je, že se s těmito barvami změní i grafika toho virtuálního přístrojového štítu před vámi. Pokud bychom se vrátili zpátky z toho individuálního režimu do toho běžného režimu, tak Škoda vám předdefinuje několik možných nastavení právě ambientního posvětlení. Hned co vyjedu zatáčku, vám to ukážu. Tady máte klasický režim Škoda, režim zima, léto, oceán, race a jak už jsme zmínili, individuál. A když už mluvíme o tom osvětlení, tak tady máte ještě další možnosti osvětlení. Rychlým stiskem si zapnete lampičku, jenom vlastně dotykem. Když tu lampičku podržíte delší dobu nahoře, tak se stlumí její jas, anebo ji jenom stiskem vypnete. Velmi luxusní, řekněme, orámování té lampičky a musím říct, že tady na mě Škoda udělá veliký dojem. A ještě poslední věc, že se vrátíme zase dolů, tak dole potom je podsvětlení nohou, které opět si můžete nastavit v rámci barev a intenzity jasu. Vy jste viděli, jak Octavia svítí, jak svítí Matrix světla i ambientní posvětlení. Ukázali jsme vám taky ve filmu design Octavie. Jak se vám líbí? Mně teda hodně. Líbí se mi úzká světla, navazující maska, která je úplně nová, a převis karoserie, převis té kapoty do masky. Tohle to pravděpodobně už budeme vidět v dalších modelech od Škody a ten designový jazyk je moc povedený. No z boku je to auto klasická Octavia, to znamená klasický kombi tvar, přičemž je tady inovovaná zadní část a různá nabídka kol. Tahle kola třeba osobně se mi moc nelíbí, musím se přiznat, ale jelikož tady je více karoserie, více ploch, tak bych doporučoval právě u Octavie, abyste zvolili více palcová kola, tedy 18 palcová kola. Nemusíte se možná ani bát toho komfortu, protože Škoda pro nová kola bude vytvářet pneumatiky s vyšším profilovým číslem. Pojďme se podívat teďka dozadu.
Mě asi nejvíce zaujal ten nápis Škoda, který se táhne mezi nově designovými zadními světly. Někdo říká, že ta zadní světla při rozsvícení připomínají hokejku. Já osobně se radši držím toho, co jsem někde četl jinde, že připomínají bumerang. Jsou nově designovaná, mají svůj světelný podpis. Poslední informace se týká koncovek výfuku. Tady, jak vidíte, nejsou koncovky výfuku a pravděpodobně se s nimi u Octavii nesetkáte. Výjimku bude tvořit pouze RS model, který bude mít 2 koncovky výfuku. Jestli to budou plasty a fejkové koncovky, anebo jestli budou pravé, to ještě nejsem schopen říct, ale je velmi pravděpodobné, že Octavia RS tyhle koncovky bude mít. My se nacházíme teďka u zadní části. Pojďme se podívat, jaký zavazadlový prostor Octavia Kombi v té nové generaci nabízí. Zvětšil se mezigeneračně a jak je to s variabilitou? A my se nacházíme nyní u zavazadlového prostoru nové Octavie. Ten mezigeneračně vzrostl, tady vidíte dole ještě tabulku, která ukazuje rozdíly mezi generacemi starší a nové Octavie. Momentálně v té verzi Kombi, která se nyní prodává, nabízí 640 litrů objemu. Po sklopení sedaček, které teďka vidíte na následujících záběrech, máte možnost mít až 1700 litrů objemu, přičemž ještě je možné otevřít tu střední plochu a posouvat, případně přepravovat tam nějaké dlouhé předměty. Možná ještě za zmínku stojí elektricky zavírané a otvírané zadní páté dveře, které jsou opět za příplatek. A teď už se konečně podíváme do interiéru a prozkoumáme ho důkladně, protože Octavia nabízí zcela nový interiér a tam nezůstal opravdu kámen na kameni. Jdeme na to. Tak doufám, že se vám líbil film, který jsme vám ukázali o designu a interiéru. Všimli jste si toho, jak Škoda pojala nový interiér? No, jsou to jednotlivé horizontální vrstvy. Já vždycky mám tendenci interiér popisovat v té horizontální a vertikální části, ale tady jakoby vertikální část úplně chyběla, ale zase tady přibyla důležitá věc a to je vzdušnost a prostor. Protože ty horizontální vrstvy opravdu ten prostor vytvářejí a každá ta vrstva je v podstatě z jiného materiálu. Kdybyste chtěli jenom si takhle vyzkoušet, jaké tady jsou materiály, všechny tyhle plasty jsou měkčené, kromě tady této části. A když se podíváte před sebe, naleznete úplně nový volant, který nemá tu středovou část, to znamená, že je pouze dvouramenný. Za příplatek můžete mít tříramenný volant, tento volant je čalouměný ještě v kůži. Přijde ještě jedna možnost ve variantě RS, která bude mít už perforovanou kůži. Za chvilku si řekneme něco o virtuálním přístrojovém štítu, jenom podotknu, že nová Octavia bude mít pouze digitální přístrojový štít a není možné a nebude možné objednat klasické analogové budíky. Tento vůz konkrétně je vybaven 6stupňovou převodovkou, klasická, tradiční, možná bych řekl nejtradičnější věc tady, klasická řadící páka, ale když byste si objednali DSG převodovku, tak tady naleznete úplně novou strukturu voliče převodovky, který už nemá přímé napojení na tu převodovku a jehož technologie se nazývá Shift by Wire, tedy bez přímého napojení a trochu mi připomíná Porsche 911. A ještě než se podíváme na volant, jeho ovládání a ovládání různých funkcí v infotainmentu, tak mi dovolte říct něco o sedadlech. Sedadla jsou z různých látek a budou z různých látek. Tady konkrétně se jedná o látku Style, kdybyste měli ten první hýbavový stupeň Ambition, tak ta látka je zase trochu jiná. A můžete si za příplatek dokoupit také kožený interiér, kdy velká část těch sedadel je v kůži, ostatní zbytek je potom v umělé kůži. No a nebo můžete mít za příplatek také kombinaci látky a kůže, kdy ta sedací část je potom z látky. Sedadla samotná jsou ergonomičtější než v té předchozí generaci, mají výraznější boční vedení a v té horní části, která vlastně podpírá lopatky, jsou z doví jakého důvodu prostě pro mě příjemnější než ta, která byla v té předchozí generaci.
Kdybyste chtěli ještě více a ještě zajímavější a ještě dokonalejší sedadla, tak určitě sáhněte po ergonomických sedadlech, které mají svůj vlastní certifikát a která jsou nastavitelná ve všech směrech, s tím, že můžete u řidiče tu elektrickou část nastavit až do 3 různých pamětí. A taky s tím, že sedadla jsou vyhřívaná a ventilovaná s masážní funkcí. Od sedadel se přesuneme k infotainmentu, podíváme se na oba dva 10palcové displeje a vysvětlíme si jejich základní ovládání. Digitální virtuální přístrojový štít v každém modelu Octavia 10 palců. A ještě než se na něho podíváme, tak krátká informační vložka o právě volantu a jeho ovládání. Mně se moc líbí tady tyhle ovladače, vypadá to opravdu prémiově. Já jsem si původně myslel, že budou lehce takové choulostivé, ale jsou velmi pevné. Já vám za chvilku vysvětlím jejich funkci, ale nejdříve tlačítka na jedné straně ovládání hlasem, vyhřívání volantu, přeskakování skladeb a možnost zvyšovat a snižovat hlasitost. A na druhé straně potom 360 stupňová ochrana asistenční systémy. Máte tady k dispozici ještě možnost zapnout nebo vypnout line assist a dole potom změnit obrazovku a jejich režim. Tady ještě potom rolovat v seznamech. To rolování tady má vliv na to, co se vám ukáže v rychloměru, případně v otáčkoměru. A velmi důležité je, že když začnete rolovat, tak se v podstatě nic neděje. Mnohdy se stává, že vám sklouzne ruka rolování těch technických údajů, které potřebujete k jízdě. Důležité tedy je, že ten otočný ovladač má možnost stlačení. A jak vidíte, jsou tady 2 šipky a už se nyní můžete měnit to, co potřebujete. Když zmáčknu podruhé, tak si můžu měnit zase veškeré údaje, které jsou součástí otáčkoměru. Na druhé straně ještě možná jenom doplním, u toho volantu je otočný ovladač zase na zvyšování a snižování hlasitosti. Když jsme u tohoto ovládání hlasitosti, tak se můžeme zároveň podívat, jak aktuální Škoda Octavia vyřešila ovládání hlasitosti u multimediálního systému. Taky na této části tady vidíte jednoduchou lištu, jejíž dotykem se vlastně zvyšujete nebo snižujete hlasitost audia, případně to samotné audio vypínáte a dostáváte tedy ten aktuální systém do takového, řekněme, pasivního režimu. A tím se dostáváme tady k tomuto displeji. Ten má 10 palců, v některých výbavových verzích ještě 8 palců a 2 otočné ovladače. Tady všechno digitální, všechno přes touch ovládání. Mnoho lidí má problém s touch ovládáním nejenom kvůli toho, že se netrefí vždycky do správného tlačítka třeba při jízdě, když to auto houpe, ale je taky problém s opatláním toho displeje. Škoda to řeší takovým poměrně zajímavým displejem, který není úplně lesklý a ani není úplně matný. A já se musím přiznat, že jsem tady několik už nastavování prováděl a ty otisky tam nejsou tak patrné. Nicméně stále tam jsou. Velice jednoduché. Home. Tady musíte si nastavit a přidat si jednotlivé dlaždice, to, co potřebujete tam mít. Editační mod. To, co vás zajímá nejvíce, zase můžete přiřadit k jednotlivým dlaždicím. Základní menu vám nabídne několik možností, opět v rámci nějakých ikon. Já bych se možná věnoval tady možná ambientní osvětlení, zase můžete si nastavit svůj profil ambientního osvětlení a podobně a podobně. Když se podíváte zpátky do menu, tak ještě můžeme třeba něco zajímavého, například pozadí, které máte součástí toho, můžete si ho individualizovat podle sebe. Máte karbon, různé další motivy, tak, jak vám to vyhovuje nejvíc, tak, jak si myslíte, že se budete cítit nejkomfortněji. Dole potom je ještě řádek s klimatizací, s hodinami. Chytrá klimatizace, to je novinka u Octavie. Potřebuju volný výhled, mám zamlžená okna, potřebuju zahřát nohy, cokoliv potřebujete, tak si můžete tady pomocí těch tlačítek navolit rovnou. A nebo si můžete dát klasickou klimatizaci a zvolit si přesně směřování vzduchu, přesně sílu proudění vzduchu a podobně. Co je ale velice zajímavé, je, že nemusíte neustále klikat na tu klimatizaci, nemusíte ji neustále nacházet někde v menu, ale máte ji dokonce i na separátní klávese, nebo respektive separátním tlačítku a už vlastně zase si vyvoláte její menu. Tady ta tlačítka mají velice dobré funkce, maximální vyhřívání předního skla, maximální vyhřívání zadního skla, parkovací asistent, jednotlivé módy, které si potřebujete nastavit v rámci Eco, Normal, Sport, Individual v jízdě a potom si tady tímto tlačítkem vyvoláte nabídku, kde si můžete zrušit start-stop systém nebo zkontrolovat třeba tlak v pneumatikách. To je jenom základní sada informací, kterou vám mohu poskytnout.
tomu infotainmentu. A teď už bychom se mohli podívat dozadu, ale ještě poslední část, a to je to, co se si přáli porovnat, nebo respektive vyzkoušet si, jestli tady ty plasty jsou dobře udělané, jestli nevržou někde a podobně. Můžeme to vyzkoušet. Já teďka použiju skutečně tu největší možnou sílu, kterou můžu. Na mikrofonu jasně slyšíte, že se nic neděje. Tady je všechno v pořádku, ještě zkusím. To je naprosto perfektně a precizně zpracované, musím říct. Poslední věc ke konektivitě Octavie. Tady máte k dispozici SOS tlačítko, kterým můžete přivolat pomoc. Tady potom je symbol klíče, kdy si můžete zavolat servis. Můžete si zvolit informace o věcech, které vás zajímají. Octavia je v podstatě jedním z prvních aut Škodovky, které je online připojeno neustále k nějaké informační službě, takže to buď oceníte, nebo neoceníte, záleží samozřejmě na každém z vás. Ale co je zajímavé, jsou pouze USB-C porty, které se nabízí právě v nové Octavii. 2 jsou dole, ale když jsme v té horní části, tak tady z boku ještě jeden USB-C port, který vlastně slouží k těm rozšířeným a velmi oblíbeným kamerkám sledujícím provoz před vámi. Pojďme se podívat konečně dozadu, ještě předtím, než pojedeme na dálnice, okresní cesty a než si vyzkoušíme Octavii ve městě. Jsme na zadních sedadlech nové Octavie. Asi úplně stejná situace jako u BMW 330 XD, když jsem říkal, že bych tady cestoval jedině v případě, že bych ty nohy měl kolem té sedačky. Nemůžu je dát vlastně dovnitř, jinak bych to sedadlo opravdu asi zlomil případně. No a co se týče prostoru nad hlavou, tak tady je asi všechno v pořádku. Já myslím, že bych tam mohl mít ještě tak odhadem půl centimetr místa. Sedí se mi tady jinak dobře a to je sedačka, na které sedí běžný 185 cm člověk. Toho místa je tady poměrně ještě více. Jinak, co se týče teoretických informací, Škoda tvrdí, že prostor pro zadní cestující se zvýšil a zvedl se o 7 mm. USB-C porty opět na zadní straně, případková 230V zásuvka. A tady ještě v této části, která je teďka prázdná, můžete mít za případek 3. zónu klimatizace, to je novinka. A novinka je také možnost vyhřívání sedadel právě pro zadní cestující. Když se podíváte na zadní část sedadel, tak tady ještě jsou kapsy. Oni jsou vlastně u všech de facto moderních vozů, ale tohle je novinka, to je speciální kapsa, která je určena právě pro mobilní telefon, což je jedno z chytrých řešení, které Škoda nabízí. Teď se podíváme v jednom velkém setu, nejdříve na okresní cesty, a potom najedeme na dálnici, vyzkoušíme si hlučnost, opět kvůli tomu, že je to auto syrové, nebudeme zkoušet to zrychlování z 80 na 140 a zakončíme to ve městě, kde si vyzkoušíme klasické parkování, jak pracuje převodovka, jak funguje rozhled, výhled z toho auta a podobně. A ještě než se úplně rozloučíme v závěru tohoto testu, tak si někde sedneme na kávu a popovídáme si o cenách. Tak přátelé, jedeme se podívat na okresní cesty. Opět a tudíž opakovaně jako klasický, už bych řekl taková věc, kterou ani nechci už opakovat, nemáme čas, takže pojedeme se podívat na nějaké okresní cesty, projedeme si v určitých režimech okresky a potom se podíváme na dálnici. Jak už jsem naznačil, nebudeme měřit 80 na 140, ten motor je úplně nový. My jsme si auto přebírali v 67 km, teď je tam 269, takže 200 km jsme s tím autem najeli už. A potom se dostaneme do města. V tomto případě bych navrhoval zkusit jenom takovýto základní nastavení, které každý z nás zná, prostě parkování ve městě, manévrování a podobně. Každopádně 1.5 v nové Octavii funguje velmi dobře, sbírá se rychle do otáček a je to svižný motor, bych řekl. Nechci to přehánět, máme pouze 269 km najeto s tímto autem, to znamená, že je úplně nové, ale žádné prodlevy na plyn a podobně se zatím nekonají, je to velmi svižné všechno.
Zkouším i různé režimy, právě jste viděli, jsem zařadil 2 záměrně, abych vyzkoušel auto lehce v otáčkách, bylo tam 4,5 tisíce zhruba. A taky musím dodat, že motorizace do 150 koní včetně mají jednoduchou zadní nápravu. Při běžné jízdě to asi nepoznáte, že máte vlečenou zadní nápravu. Ovšem, když jsem včera trochu tlačil na pil, tak už jsem si říkal, že bych byl radši, kdybych tady měl multilink. Takový dobrý recept, který bych asi doporučil pro nového majitele Škody Octavia, který bych chtěl trochu více, řekněme, sportovat s tím autem, je koupit si adaptivní podvozek, 18-palcová kola, protože Škoda je vybavuje vyšším profilovým číslem kvůli komfortu a zároveň třeba ještě právě motorizací, která má multilink. Řízení funguje v tom normálním režimu, dá se říct lehce přeposilovaně. Já se snažím teďka ještě přepnout do toho sportovního, kdy posilovač a jeho účinek by měl být trochu tužší a je tam nepatrná změna, ale není to takové, že bych vám teďka řekl, stane se z toho sportovní auto, to v žádném případě ne. Ty módy si můžete nastavit samozřejmě podle sebe, individuálně, podle vašich preferencí. Pochopitelně v případě, že je vůz vybaven adaptivními tlumiči, tak ještě navíc máte možnost přenastavit charakteristiku tlumení. No a my se dostaneme za chvilku na dálnici, podíváme se na parametry hluku, podíváme se na asistenční systémy, které v tomto autě jsou. Prozkoumáme toho opravdu hodně. Tak najíždíme na dálnici D5 směrem do Prahy a teďka budu muset pravděpodobně, abych neohrozil bezpečnost silničního provozu, přidat z připojovacího pruhu. Takže je snad jediná možnost, jak vidět dynamiku 1.5. Nevytáčím ji úplně do červeného pole z pochopitelných důvodů a udržuju 130 km rychlost. Při 130 km za hodinu točí motor 2800 otáček, zatím spotřeba 6,4 litrů. My si vyzkoušíme asistenční systémy. My bychom si mohli vyzkoušet i tempomat, ale bude to zbytečná záležitost, protože zde není adaptivní tempomat. Co nás ale bude více zajímat, je řízení auta v pruzích. Škoda nabízí v nové Octavii volant, který má senzory a který dokáže vyhodnotit, jestli ho držíte, anebo ne. A do jaké míry. Co udělá, je, že ten lane assist vypne a lane assist přestane fungovat, přičemž vám podá akustickou a textovou hlášku o tom, že je třeba, abyste si převzali řízení. To je úplný základ, pochopitelně, kdybyste si chtěli připlatit za balíček asistenčních systémů, tak ty systémy budou fungovat úplně jiným způsobem. Ještě jedna věc mě opravdu irituje na Škodě Octavii a nejen na ní, a sice automatická aktivace lane assist, to znamená nemožnost natvrdo ten asistent jízdy v pruzích vypnout. Proč to děláte, milí výrobci? Opravdu nechápu. Já nechci být obtěžován asistentem jízdy v pruzích, pokud si ho sám nevyvolám. Nevím, proč bych ho měl používat, z jakých důvodů. A je to všechno jenom zase nějaká lobby, nějaké rádoby bezpečnostní předpisy, systémy. Ano, je to velice dobrá věc, když se třeba udělá řidiči špatně, nebo když je unavený a málem usíná v autě, ale proč já bych měl mít tady tuhletu možnost zapnutou vždycky defaultně a ona mě velice obtěžuje mimochodem na okresních silnicích, třeba bere jakési pruhy a snaží se jim přiřadit teda tu funkci těch jízdních pruhů a těch čar a začne vám doslova házet s volantem a není to moc příjemná záležitost.
Abych ještě tady tohleto chtěl vypnout. Ono se to vypíná poměrně jednoduše, když si ten dvojklik nacvičíte, tak zmáčknu jednou, zmáčknu po druhé a line assist je vypnutý. No, my bychom si mohli vyzkoušet za chviličku hlučnost. Tady jsem zkoušel hlučnost Superbu IV, takže si můžeme porovnat ty hlučnosti v rámci měření. Tak, vracím se zpátky do správného jízdního pruhu. Průměr toho měření je 65,7 decibelů. Takže zapíšeme si to do tabulky a jak vidíte, tak, a pokud se dobře pamatuju, tak Superb je o něco tižší. Nicméně stále je zde ještě dvojice Superbu klasického naftového s Passatem, které měly ty hodnoty ještě vyšší. Na druhou stranu my musíme brát v potaz, že byly tyto vozy testovány na jiné trase, takže spíše srovnávejme srovnatelné, tedy Superb IV můžeme srovnat se Škodou Octavií nové generace. Subjektivně slyším tady opravdu velmi málo toho hluku. To auto je tiché, je dobře odhlučněné. Když se na to zaměřím, tak určitě slyším motor. Je tady slyšet motor, to je jedno z mála aut, kde slyším motor reálně, aniž by byl v silném zátahu. Slyším nějakou část od zrcátek, od bočních okýnek, od předního okna moc ne a ještě méně slyším hluku od pneumatik. Takže na prvním místě asi by byla tam boční okna společně s motorem a potom ty pneumatiky druhé, třetí místo. Jinak výhled z vozu velmi dobrý, opět kvalitně provedená kabina, vzdušná, s velkým prostorem, s velkým výhledem. Ty A-sloupky nejsou až tak úplně masivní, aby mohly zakrývat nějakou část toho výhledu. Doporučuji pochopitelně, pokud si nejste jistí, dovybavit si Octavii ještě asistentem mrtvého úhlu. Zrcátka jsou tak akorát, oni mají ještě takový zvláštní tvar nahoře, takové vypoulené jsou a to přispívá k ještě lepšímu zobrazení informací, hlavně v kopcích. No a teďka mě nezbývá už nic jiného, než zhodnotit zatím jízdu. 5,7 litrů od startu, vyzkoušeli jsme si okresní cesty, vyzkoušeli jsme si dálnici v takovém tom režimu 130 km za hodinu, 2800 otáček na poslední rychlostní stupeň. Je tady trošku větší hluk od motoru. Domnívám se, že třeba 7stupňová rychlostní skříň zase ty otáčky sníží a ten reálný hluk toho auta bude na nižší úrovni, ale Škoda tady udělala opravdu velký kus práce. Jdeme se podívat do města, podíváme se jenom na pár uliček ve městě a potom si zkusíme zaparkovat u McDonaldu, kde bychom se podívali na ceny tohoto auta a srovnáme si starou a novou generaci, což bude velice důležité cenově. A potom bychom udělali možná tamtéž závěr tohoto testu Octavie nové generace. Tak, teď jsme někde na Zličíně, jenom rád bych vyzkoušel v rámci testu nové Octavie, jak funguje ve městě start-stop systém, který opět se tady připojuje nebo zapojuje aktivně do činnosti. Možná u toho mild hybridního systému, který bude spojen se 7stupňovou převodovkou DSG, to bude lepší a jednodušší, ale tady prostě mi vadí, i když je fakt, že jeho činnost nejde příliš cítit ve smyslu nějakých vibrací. Co jsem taky asi chtěl poznamenat, v těch režimech, kdy třeba jezdíte po okreskách, nepotřebujete příliš výkonu, se připojí nebo do akce zapojí, tedy jsem chtěl říct, dvouválcový režim, tedy aktivní vypínání válců. Nepoznáte to, není to vůbec postřehnutelné, jenom krátká hláška se vám objeví
v rámci informačního displeje, že jedete na dvouválcový režim. No, tady je ta silnice, záměrně jsem zvolil takovou silnici, je docela rozbitá. Uvědomme si, že tady ten podvozek je úplně standardním podvozkem, bez adaptivního tlumení. Ale podle mého názoru funguje velice dobře a já sám jsem velmi zvědav na to, jak budou ostatní recenzenti a profesionálové hodnotit právě podvozek Octavie a jestli třeba budou mít dispozici tu verzi neadaptivní, tu klasickou. Je tady pohupování takové, jako necítím žádné rány, zatím naprosto v pohodě. Reakce na přidání není taková, jako jsem zkoušel třeba v BMW 330, pochopitelných důvodů, ale jinak to funguje poměrně dobře. Myslím si, že zrovna ve městě bych ocenil spíše ten automat, ale tak je tady manuální převodovka. Já mám jako pravděpodobně mám tendenci řadit o něco nižší rychlostní stupeň, než to auto zvládne. Takže tam, kde zvládne dvojku, tak už se snažím zařadit jedničku a tam, kde zvládne trojku, se snažím zařadit dvojku. To je jenom asi spíš mým nastavením. A ještě poslední část, a to je právě jako manévrování, výhled a podobně. Ten posilovač tady je fakt na velmi dobré úrovni, takže i třeba ženy nebo lidé, kteří nemají takovou sílu, mohou počítat s tím, že Octavia jim nabídne ten posilovač na takové úrovni, že mohou potom velice komfortně manévrovat právě ve městech nebo v úzkých uličkách. Velice dobře jsou definované rohy karoserie. Tady asi není třeba to pokoušet dále. Já se teďka podívám společně ještě s kolegou, kameramanem Jirkou, zkusíme natočit nějaké externí záběry právě při parkování a natočíme to u McDonaldu na Zličíně a tam si taky uděláme závěr a ceny. Tak, zkusíme si tady u McDonaldu zaparkovat, to je poslední takový test, který jsem chtěl tady udělat. A bohužel toto auto, byť v nabídce jsou, tak toto auto nemá parkovací kameru, takže musíme vzít za vděk pouze zónami a tvořenými ultrazvukovými senzory. Což je jako zvláštní, protože tady jsou ty naznačené čáry, kam to auto pojede, ale vlastně nikam nesměřují. Jo? To je hodně zajímavý. Myslím si, že teď jsme vlastně dojeli, zaparkovali. Funguje to normálním způsobem, asi nemá cenu tady více o tom mluvit. Spotřeba, úplně finální spotřeba, to znamená kombinace města, dálnice a okresek, přičemž největší část jsme udělali na dálnici, kdy jsme se pohybovali rychlostí kolem 130 km za hodinu. Celkově tedy máme 6,1. Já to ještě zkusím tady ukázat tady v tom menu. Vozidlo. Tak, tady to vidíte. 6,1 spotřeba, hezká animace k tomu. Počítejte prosím s tím, že 1.5 TSI v nové Octavii mezi 6 a 7 litry naprosto běžně. Pokud budete chtít více závodit, tak určitě přes 8. A pokud zase budete naopak chtít být velmi úsporní a eko, tak si myslím, že byste se mohli dostat i pod těch 6. Dobře, jdeme se podívat na poslední věc a to jsou ceny tohoto auta v porovnání s tou starší generací a ještě si vytvoříme nějaké konfigurace, které bych vám třeba mohl doporučit a potom teda uděláme na tom též místě závěr. Tak, my se nacházíme v samotném závěru testu nové Octavie a ještě předtím, než zhodnotím novou Octavii, bych se chtěl pobavit o cenách. Dneska v tabulce uvidíte klasickým přepočtem 25 korun za euro, taky eurové ceny pro naše slovenské diváky. A když se podíváte na ceny Octavie, tak zjistíte, že nová Octavia je v těch specifikacích dražší než ta stará. A takže v první řadě máme tady motor 1.5, u té staré Octavie cena byla 601 000, nebo stále je 601 000, u nové Octavie v té základní bavě Ambition je cena 636 900 korun.
To znamená, je tam rozdíl 30 000 korun, 36 000 korun. Kdybychom si vzali výbavu Style, tak ta stála 661 u staré a u nové stojí 687 900, tedy 25 000 korun rozdíl. A teď je důležitá ale informace o tom, jakou výbavu nová Octavia nabízí. My jsme se rozhodli připravit pro vás takovou speciální nabídku, respektive speciální výbavu, kterou já osobně beru jako doporučenou, která zahrnuje head-up display, 18-palcová kola, adaptivní tlumiče, barvu s nějakým metalickým efektem nebo s krystalickým efektem, 230V zásuvku, vzadu LTE, Wi-Fi, bezdrátové nabíjení, adaptivní tempomat a Matrix světla. Takhle vybavená Octavia, ta nová, vychází na 782 300 korun, zatímco ta stará by vycházela na 784 300 korun s tím, že nenabízí například head-up display a podobně. Takže to, co jsem vnímal a sčetl na diskuzích o nové Octavii, že je dražší a že do toho lidé nepůjdou jenom proto, že je dražší, tak při dorovnání výbav je to stejné, anebo dokonce nová Octavia ještě lehce levnější. A teď k samotnému závěru testu nové Octavie. Auto, které překvapuje svým místním podvozkem, pohodovou jízdou, klidem na palubě, velmi dobrou převodovkou a velmi dobrou hlučností na dálnici. A já se vždycky snažím říct některého z testovaných aut, jaká je jeho přednost a hlavní přednost. Já bych řekl, že po zvážení všech pro a proti, bych řekl, že největší přednost nové Octavie tkví v interiéru. Ten je prostě lepší, hodnotnější, vzdušnější, elegantnější a nabízí kombinaci správných materiálů, přičemž sami jsme dneska vyzkoušeli snad poprvé v testech, že zpracování a slicování je na velmi dobré úrovni. Další věc, prostornost pro běžné lidi, pro běžné cestující, naprosto v pohodě. Já už jsem měl trochu problémy právě v té konfiguraci, když jsem seděl za sebou. Kdybych si sedl za normálního běžného člověka, tak už je to zase v pořádku. A co mě překvapilo opět, ale to asi nemusím vysvětlovat, to je tak vždycky mě dostane ta velikost zavazadlového prostoru. Tam opravdu je Octavia bez jakýkoliv kompromisů. Dobře, takže ve finále z hlediska designu, z hlediska funkčnosti, z hlediska toho, jak vypadá Octavia vevnitř, je to velký krok nahoru a myslím si, že konkurence bude mít problém. A mě by už teďka zajímalo, jak dopadne takové to srovnání, kdybychom vzali Octavii a srovnali s novým Golfem. To si myslím, že bude hodně zajímavé a určitě se připravte na to, že budeme bojovat o takový test. Děkuji ještě jednou za pozornost, děkuji společnosti Předost a Schwarz Auto, která mi exkluzivně Octavii půjčila a s příštím videem se těším. Na viděnou.